Ahoj, dnes si řekneme něco o knize českého spisovatele Karla Poláčka, který žil v letech 1892 až 1945, o knize Bylo nás pět. Autor se narodil v Rychnově nad Kněžnou do židovské rodiny. Po vystudování gymnázia studoval práva na Univerzitě Karlově. Na začátku první světové války narukoval do armády. Psal pro Lidové noviny, České slovo a Tvorbu. Roku 1943 byl deportován do koncentračního tábora. Základní informace o knize. Dílo má děj, jde tedy o dílo epické. Žánrově jde o román. Kniha byla vydána roku 1946 a v roce 1995 byl podle ní natočen stejnomenný seriál. Příběh je humorně vyprávěn hlavní postavou Petrem Bajzou, školákem, který se svými kamarády zažívá četná dobrodružství. Petrovými kamarády jsou Čeněk Jirsa, který je velmi pobožný a tak si zapisuje hříchy do notesu, Eda Kemlínek, který umí kreslit plány, Josef Zilvár, který je z chudobince a je starší než ostatní, a Antonín Bejval, který je Petrovým nejmilejším přítelem. Podnikají spolu všeliké klukoviny, hrají si na vojáky, hasiče a žebráky, jindy chodí do kina a hlavně se potkávají ve škole. Petr však náhle onemocní spálou, při vysokých horečkách bouzní a má divoké sny. Naštěstí se uzdraví a jeho život se zase vrátí do normálu. Další informace o knize. Autor se inspiroval vlastními vzpomínkami na dětství. Dílo je velmi humorné, protože svět dospělých je zde popisován očima dítěte. Autor používá spisovný i hovorový jazyk. Dále napsal povídky pana Kočkodána nebo Muži v ofsajdu. V Rychnově nad Kněžnou můžeme na počest této krásné humorné knihy najít toto sousoší Bylo nás pět. To je ode mě všechno a já vám velice děkuji za pozornost.